Tak děkuji, paní místopředsedkyně, dámy a pánové, vážené poslankyně, vážení poslanci, tak já napotřetí už jsem se konečně dostal k mikrofonu k tématu hromadných žalob. Poprvé se pan ministr omluvil a já jsem to nechtěl nechávat na písemnou odpověď, tak jsem se také omluvil. Podruhé jsem to stáhl a změnil jsem pořadí, takže jsem stáhl tu interpelaci. Dneska je to potřetí a pan ministr nebo jeho sekretariát mi dneska volal, že tady stejně teďka nebude, tak, ale já už prostě to měnit nebudu, takže budu požadovat písemnou reakci. Přijde mi to trošičku smutné na potřetí, zvláště po tom včerejším úspěchu s milostivým létem, ale co se dá dělat. Institut hromadného řízení a hromadných žalob je podle mě zásadní věc v oblasti ochrany spotřebitele a tato vláda se zavázala, že bude dbát a bude přijímat takové normy. Připomínám, třeba tady bude insolvenční novela, které zlepší to postavení těch spotřebitelů. Tady ve sněmovně byl vládní návrh, který se týkal hromadných žalob a ten byl pozměněn po tu celou dobu, jak se vytvářel tak, aby to zamezilo těm šikanózním žalobám, což je ta obava některých subjektů a politiků. I přesto ta nová vláda ten návrh, tu novelu stáhla. Ten můj dotaz je prostý. Kdy vláda České republiky sem přijde s tím zákonem o hromadných řízeních neboli s tím institutem hromadných žalob, v jakém termínu, v jaké podobě? Protože pokud nikoliv, tak jsem připraven to tady podat jako poslanec, jako poslanecký návrh tu předchozí verzi. Děkuji za dodržení času a konstatuji,